mest v hospodářském sektoru, kde ji považuji jako legitimní a nepovažuji jako žádný předvolený vývoj, ale spíš hospodářskou rozhodnutí, kde je v současné době na tom pracovním trhu. Tak to byl Jan Rafaj, první viceprezident Svazu průmyslu a dopravy. Děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou. A předseda největšího odborového svazu v zemi KOVO Jaroslav Souček. Děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Policie vypátrala a obvinila od několika trestných činů muže z Benešovska, který na záznamu jen se minulý měsíc objevil na sociálních sítích, údajně vybízí svou malou dceru, aby baseballovou pálku koupila do polštáře a představovala se při tom, že útočí na rovinu muslim. Policistů se obvinění.